Film Export Home Video uvádí Světová náboženství. Očima profesora Hanse Kinga. Křesťanství. Nalezneme podstatu křesťanství snad právě tady? Mnoho Evropanů křesťanství už odepsalo. Obrátili se k církvím zády. Stotožňují křesťanství s církevní byrokracií, naukovým diktátem, pompou, negativním postojem vůči sexu a ženám. Tady v katolickém San Salvadoru toto všechno samozřejmě také najdeme. Ale zde v chudinské čtvrti La Chacra, kde žije asi 20 000 lidí v nejnůznějších podmínkách, je křesťanství pro mnohé velikou nadějí. Zdejší lidé si jednoduše identifikují křesťanství se svým duchovním jezuitským knězem Danielem Sanchezem. Bude to již 15 let, co pečuje o všechny tělesné a duševní potřeby těchto lidí. V době velkého nedostatku kněží zde vznikly malé skupiny pro bohoslužby, zpěv, katechismus a sousedskou výpomoc všeho druhu. Lidová církev tak, jak žije v nespočetných slamech a vesnicích Latinské Ameriky. Kněz tady není panem farářem dvoutřídní církve, tvořené duchovenstvem a laiky. Mnohem víc je spíše služebníkem obce věřících. El Salvador je pokládán za nejnásilnější zemi tohoto kontinentu. Každý den jsou tu vražděni lidé. Ale tento kněz nemusí mít strach, protože on je v neustálém kontaktu se všemi lidmi zde, kteří si ho váží a milují ho. Samozřejmě, že se i v tomto společenství radují, že vůbec mají nějakého kněze. Bez jeho inspirace, koordinace, vedení a někdy také zprostředkování by mnoho věcí nebylo možných. On a jeho blízcí se pokoušejí s ohledem na kulturu násilí vytvořit zde svět nenásilí, sociální spravedlnosti a smíru. Dnes se slaví Den matek, proto jsou matky zvlášť pozdraveny a uctěny. Mateřskou lásku vidí kněz ve světle samotné lásky Boží, která je nám, a toto si zde neprotiřečí, otcem i matkou. Mnohé nám připomíná rané křesťanství. Jako u Pavla v Korintu může i na této bohoslužbě každý něco říct. Ženy vyprávějí o svých zkušenostech a čtou biblické úryvky, jako by byly napsány pro ně. V raných křesťanských obcích opět rozeznávají sami sebe. V tomto společenství ženy nemlčí, nýbrž samozřejmě dostávají slovo. Všichni se společně modlí a zpívají a slaví Eucharistii. Církev, která sama sebe chápe jako Boží lid. Ale zároveň je zde všem jasné, že křesťanská víra musí mít praktické konsekvence.
V žádném případě nesmí ospravedlňovat útlak a vykořisťování, nýbrž musí se je snažit překonat. Bohoslužba a služba lidem, liturgie a sociální angažovanost patří k sobě. Avšak kdo v době vojenské diktatury prosazoval reformy a lidská práva, ten byl ohrožen a musel se i u oltáře bát o svůj život. Jeden příklad z mnoha. El salvadorský biskup Oscar Romero. V církevním establishmentu se dostal vysoko, ale neskutečná nouze lidí z něj udělala angažovaného zastánce práv jeho utiskovaného národa. Za to musel u oltáře zaplatit svým životem. Když se ocitnete zde, na místě, kde byl monsignor Romero u oltáře přímo z auta zastřelen, rychle si uvědomíte, o co v křesťanství jde. Mohli bychom zmínit také protestantského teologa Dietricha Bonhoeffera nebo amerického bojovníka za lidská práva pastora Martina Luthera Kinga či polského kněze Popielušku a nespočet ostatních. Společné mají všichni jedno. Byli přesvědčení křesťané, zasazovali se za ostatní bez použití násilí, všichni byli brutálně zavražděni. Tím se taky přiblížili tomu, který pro ně byl v jejich životě, utrpení a boji příkladem. Ježíši Nazareckém. To nás bezprostředně přivádí k jádru věci. Co je vlastně podstatou křesťanství? Podstatou křesťanství není, jak si někteří myslí, nějaká veliká teorie či pohled na svět, ale ani církevní systém. Je to prostě a jednoduše Ježíš Kristus. A křesťanem je ten, kdo se na své osobní životní cestě, a každý člověk má svou vlastní cestu, pokouší orientovat podle Ježíše Krista. Žádná organizace či instituce, ani církev, by se neměla nazývat křesťanskou, pokud se svými slovy a činy na něj nemůže odvolat. Nikdy by mě nenapadlo, že moji zdejší přátelé, 6 jezuitských profesorů ve svém řádovém domě, kde jsem byl hostem, budou brutálně zmasakrováni komandem smrti. Nikdo z nich se nechtěl stát mučedníkem. Nebyli to žádní asketové, ale zcela normální lidé, každopádně vysoce angažovaní křesťané. Pouze chtěli svůj život podřídit Boží vůli. A to znamená zasazovat se za blaho bližních zcela podle příkladu ukřižovaného. Nechtěli kázat netoleranci, nenávist a násilí, nýbrž otevřenost pro všechny, dobro, odpuštění, solidaritu, lásku Boží a lásku k bližnímu, milovat ostatní tak, jako miluji sám sebe. Kdyby Ježíš v Galileji, v tomto odlehlém koutě Římského impéria, zemřel normální smrtí ve vysokém věku, těžko by byla jeho slova a podobenství, jeho kázání nahoře, předávána dál. Protože síla jeho poselství souvisí s jeho dramatickým osudem zde v Jeruzalémě. Ježíš nezvěstoval svými přísliby a měřítky žádný židovský stát, ani žádnou církev. Nýbrž přicházející Boží království. Ježíšovo poselství a praxe vedly ke konfrontaci s religiozně politickým establishmentem, ke konfliktu na život a na smrt. Jeho kritika přehnané zbožnosti a prosazování moci vládnoucích byla příliš radikální. Jeho vztah k náboženským zákonům, sabatu, předpisům týkajícím se očišťování a jídla byl příliš liberální. Jeho solidarita a slitování s lidem byly skandální.
příliš velké slitování má s hříšníky. Historický konflikt historické osobnosti. Po této cestě musel chodívat do chrámu. Právě tak je ještě dnes vidět vchod do chrámu, kde konflikt s religiózním establishmentem eskaloval. Jeho protestní akce proti chrámovému provozu, jeho hierarchii a požitkářství byla zřejmě tou rozhodující provokací, která následně vedla k zatčení a odsouzení. Dnes je ještě rozeznatelná brána, ale vchod je již dávno zazděn. Avšak zcela zachováno je chrámové prostranství, kde Ježíš kázal a diskutoval. Také je dnes ještě rozeznatelné římské pretorium. Tady byl Ježíš odsouzen k smrti prokurátorem Ponciem Pilátem. Zemřel jako 30letý mladý muž, zapřen svými učedníky, vysmíván protivníky, opuštěn Bohem i lidmi. Poslední známkou života byl jeho výkřik. Chrám Božího hrobu toto vše připomíná. Pouze uprchlí otroci a političtí rebelové museli takto strašlivě umírat při biti na kříži. A přesto je právě kříž od té doby rozpoznávacím znamením křesťanů. Otázkou dodnes zůstává, jak se mohl Ježíšův potupný kříž stát pro první věřící znamením spásy. Protože je skutečností, že tito již záhy začali vidět kříž ve zcela jiném světle. Na základě určitých duchovních zkušeností, vizí a zjevení uvěřili, že Ježíš nezůstal mrtev. On nezemřel pro nic, nýbrž pro Boha. Vstal z mrtvých, byl vyvýšen k Bohu a proto je ukřižovaný Ježíš největším znamením naděje ve věčný život. Ale bohužel také znamením rozkolu mezi křesťany a židy, křesťany a muslimy. Tragédie náboženských dějin. Zřejmě není žádné jiné místo na světě, kde je polarita židovství, křesťanství a islámu tak zřetelně vidět, jako právě tady, v Jeruzalémě. Přesto by bylo pošetilé stavět tato tři prorocká náboženství do protikladu hned od samého začátku. První křesťané zůstali totiž v židovství integrováni. Četli stejnou hebrejskou Bibli, modlili se stejné žalmy, dokonce dodržovali židovský zákon a sabat, přijímali Janův křest a lámali chléb, ovšem jen ve jménu Ježíše. Ale když srovnáváme tři náboženství blízkovýchodního původu s náboženstvími obou velkých náboženských systémů Indie a Číny, hned je nám jasné, že mají mnohem více prvků společných než dělících. Všechna tři, židovství, křesťanství a islám, jsou náboženstvími víry. Všechna tři věří v jednoho Boha a také arabští křesťané oslovují Boha jménem Allah. Všechna tři jsou historického rázu, nepřemýšlí v kosmických cyklech, nýbrž v čase od Božího stvoření světa až po jeho naplnění, včetně stvoření lidského života. Všechna tři jsou ovlivněna velkými prorockými postavami, jsou to prorocká náboženství v pravém slova smyslu a všechna tři mají svá poselství sepsána ve svatých knihách. Lze je označit za náboženství knihy. A všechna tři mají společný základní etos. Velká přikázání lidskosti, která pociťují jako výraz Boží vůle. Dodnes se mezi Židy diskutuje o tom, jak dalece člověk musí nad rámec základního etosu dodržovat náboženské zákony. I u prvních nežidů, kteří se chtěli hlásit ke křesťanství, se tato otázka vyostřuje. Mají i oni dodržovat rituální přikázání židovského zákona, halachy, tedy obřízku, svátky, sabat, předpisy týkající se očišťování a jídla?
Ne, říká za misi mezi pohany zodpovědný apoštol Pavel, moderní žid s řeckým vzděláním. Odporuje tak Petrovi, který v zájmu košer jídla odmítá stolovat s křesťanskými pohany u jednoho stolu. Pavel však namítá, ať už žid nebo pohan, ať muž nebo žena, člověk bude souzen Bohem nikoli za dodržování rituálních předpisů, nýbrž za skutečnou důvěru v Boha. Pohanokřesťanů se již povinnost dodržovat židovské náboženské zákony netýká. Židovské křesťanství přichází s pádem Jeruzaléma o své centrum. Vydává se na východ do Babylonie a Arábie, Etiopie a brzy je označováno za kacířskou sektu. Avšak helenské pohanské křesťanství nastupuje svou vítěznou cestu díky misionářským cestám apoštola Pavla, který všude zakládá charismaticky a demokraticky fungující obce. Ale již dvě generace po Pavlovi se prosazuje hierarchie, monarchistický biskupský úřad, třístupňová úřední hierarchie, biskup, kněz, jáhnové. Namísto židovsko-křesťanského paradigmatu se prosadilo paradigma řecko-helenské. Nový zákon, vyznání víry, liturgie, architektura. Všechno je řecké. Pronásledovaná církev se po Konstantinově převratu stává církví státní. Symbolem toho je velkolepá Hagia Sophia, vybudovaná císařem Justinianem v 6. století. Konstantinopol, druhý Řím, je nyní místo Jeruzaléma centrem křesťanství. Ježíš Kristus je v Byzanci nahlížen jako vševládce, který stojí na místě božím. V jeho jménu vládne císař jako autokrat státu i církvi. On svolává a řídí všechny ekumenické koncily, které stanoví dogmata o osobě bohočlověka a nejsvětější trojici. Normy pro pravověrnost ortodoxii. V 11. století vrcholí napětí s vládnoucím papežstvím. Římská bula s kletbou kardinálů legátů byla položena na oltář v chrámu Hagia Sophia. Tehdejší císař Konstantin IX. Měl také předat velkoknížeti Vladimírovi z Kyjeva říšské insignie, legendární základ pro pozdější teorii po rozpadu Byzance o Moskvě jako třetím Římu. Byzantské paradigma bylo z velké části převzato slovanskými národy, Bulhary, Srby a Rusy. Ale Maďaři, Češi, Poláci, Chorvati a Slovinci se orientovali na Řím. Tak zůstává slovanský svět, zejména jihoslovanský, rozpolcen mezi byzantskou a římskou církví. Různé abecedy, liturgie, řeč, literatury a kultura vůbec. V Rusku následuje po Kyjevské říši, říše moskevská. Téměř současně byla Byzantská říše dobyta tureckými muslimy a Rusko bylo osvobozeno od nadvlády Tatarů. Tak se stává Moskva a Kreml duchovním a světským centrem Ruské říše, sídlem carů a patriarchů. Velkolepý hlavní kostel carského Ruska, katedrála Zesnutí Panny Marie. Zde byli korunováni carové, voleni a pohřbíváni patriarchové, také zde byly vyslovovány exkomunikace. Nejznámější je případ Lva Tolstého. Ale to, co v Byzanci bylo relativní symfonií státu a církve,
To se v Rusku stále víc stávalo totálním podřízením církve státu. Trůny cara a patriarchy ve stejné úrovni jen klamně předstírají rovnost. Ruská ortodoxie si myslela, první Řím se stal kacířským a druhý Řím padl. Tak se Moskva stala novým centrem křesťanství a ortodoxie, pokladu pravé víry. Všechno ruské platilo za ortodoxní a všechno cizí bylo podezřelé z kacířství. Velkolepé bohoslužby z carských časů byly po pádu komunismu opět obnoveny v celé byzantské kráse. Brokátová roucha, biskupské koruny, kadidlo, svíčky, kam oko dohlédne. Také nošení dlouhého vousu je byzantským zvykem. Celý kostel je velkolepě vyzdoben spoustou fresek ze života Mariina a Ježíšova. Avšak na sloupech je zobrazeno 135 mučedníků východní církve. Velká chlouba ortodoxie. Přesto mnoho Rusů stále nezapomnělo, že ortodoxní církev společně se šlechtou, armádou a policií byla garantem a podporou carského režimu a že proto byla revoluce roku 1917 namířena stejnou měrou proti státu jako proti církvi. Náboženství podle Lenina ve skutečnosti sloužilo jako opium pro národ. Avšak církev právem namítá, že z Leninovy revoluce se pod Stalinem stal brutální vražedný režim teroru. Tisíce duchovních bylo zatčeno a deportováno. Tisíce svatostánků byly zničeny a uzavřeny. Miliony lidí věřících i nevěřících byly deportovány do gulagů. Ale roku 1989 přišel obrat i pro církev. A ukázalo se, že i přes silné pronásledování náboženství nevymřelo, nýbrž zůstalo naživu. To vidíme nejen v kremelské katedrále, ale i v každém obyčejném kostele. Především liturgické oslavy měly vždy veliký význam pro ruský národ. Na prvním místě je to oslava Velikonoc, nejvyšší svátek východní a západní církve. Dokonce i v době komunismu se shromažďovaly tisíce lidí a mlčky stály uvnitř i vně několika málo otevřených kostelů. Avšak dnes se opět smí všude radostně slavit. Moskvané to také dělají a dávají si, jako tady před kostelem svatého Mikuláše, požehnat velikonoční chléb, který si pak odnesou domů. Také se nechávají pokropit svěcenou vodou. Zcela charakteristické pro ortodoxii je uctívání ikon, které se v této formě vyvinulo pouze ve východním křesťanství. Nejdříve obrázky sloužily jako zbožná připomínka, která měla posílit modlitbu.
Ale již v 6. a 7. století se z toho stalo kultovní uctívání. Někteří věřili, že tyto obrazy jsou schopny zprostředkovat pomoc na nich zobrazené biblické postavy. Toto uctívání má svůj původ zdola a hierarchie a císař na rozdíl od mnichů jej nepodporovali. Takže lidé začali dělat to, co bylo v prvních stoletích křesťanství jako modlářství přísně trestáno. Před obrazy se umístí hořící svíčky nebo lampy, je obětováno kadidlo, obrazy jsou dokonce líbány a uctívány pokleknutím. Následkem byla obrovská roztržka, která trvala asi 100 let, ale nakonec dopadla ve prospěch uctívání obrazů. K tomu se vztahuje ortodoxní vysvětlení. Uctívání obrazu bez jakékoliv pověrčivosti se vztahuje nikoli k obrazu, ale jen jeho motivu. Ale mnozí věří dodnes v duchovní sílu ikon samotných. Oslava zmrtvých vstání Páně je oslava svící, světla a radosti. V dřívějších dobách bylo tuto noc slyšet několik tisíc zvonů z mnoha moskevských kostelů. V průběhu revoluce a po revoluci byly umlčeny, ale dnes opět znějí plnou silou. Na východě nestojí v centru liturgie ukřižovaný Ježíš, nýbrž Ježíš, který vstal z mrtvých. Veliké, pravdivé znamení naděje na věčný život. Tato naděje je vyjadřována zvoláním kněze ke každému věřícímu: Kristus vstal z mrtvých. A věřící radostně odpovídají: ano, on vstal z mrtvých. Liturgie se blíží ke konci vzájemným polibkem pokoje kněží a přijetím eucharistických darů. Chléb namočený do vína se podává lžičkou. Mnohé se v Moskvě změnilo od doby, kdy jsem tady v roce 1971 byl a kdy kremelská katedrála sloužila jen jako muzeum. Nemohu skrývat své sympatie vůči ortodoxní církvi. V mnohem je velmi blízká původnímu křesťanství. Nemá centralistické vedení jako moje vlastní církev, dovoluje kněžím sňatky a svaté přijímání probíhá pod obojí. Chléb i víno. A také vydržela pod všemi politickými systémy. Dokonce i poslední 70 let trvající pronásledování za komunistického režimu s tisíci mučedníky. Za to vděčí především velkolepé liturgii a zpěvu. To vše zasáhne i člověka ze západu. Každopádně však nemůžeme přehlédnout, že odstup od původního křesťanství je propastně velký. Průměrný věřící už v této dvorní liturgii těžko rozezná symbol poslední večeře Ježíšovi. A spojení se státem také není právě raně křesťanské. Ale to vše je výzvou dnešní ortodoxní církvi využít sílu své liturgie a dostat tak zvěstování do povědomí, do poselství, do kázání a také do vyučení dětí ve školách. Toto vše je velký požadavek kladený na ortodoxní církev. A myslím, že také spojení, znovu usmíření s latinskou církví západu, se kterou byla víc než tisíc let spojena. Odstranit 900 let staré schizma je velkým úkolem příštího století. A tady je především a v první linii na řadě Řím.
ist vor allem und in erster Linie Rom gefordert. Po zániku Jeruzaléma dala církev jednohlasně čestný primát starému hlavnímu městu říše Římu. Avšak římská církev s jejími starými bazilikami, tady Santa Sabina, ještě nebyla autoritativně centralistickou institucí. Typicky římské však vždy bylo zdůrazňování práva a pořádku, organizační talent a smysl pro realistickou politiku. V Římě se dobře vědělo, že církev vzešla ze židovství. Tady na jedné z nejstarších římských mozaik je patrné symbolické představení církve z Židů. Avšak toto bylo časem potlačeno církví tvořenou pohany. Namísto východořímské, tedy řecké, se v Římě prosazuje západní latinská teologie, církevní disciplína a liturgie. Namísto vládnoucí řečtiny přichází řeč lidu latina. Po Konstantinově převratu se začaly stavět nové baziliky, zcela zaměřené na oltář a sídlo biskupa. Už to nebyla světská místa setkávání a shromažďování se, nýbrž místa bohoslužeb. Původní křesťanská oslava díků vzdání se přetváří v mešní oběť, která je stále více slavnostnější. Od přeložení hlavního vedení říše do Konstantinopole využívají římští biskupové stále více mocenského vákua na západě. Připisují si stále více moci, nejdříve v církvi, později také ve státě. Svou autoritu Řím zakládá na nespochybnitelné přítomnosti obou hlavních apoštolů, Petra a Pavla, kteří zde oba byli popraveni a pohřbeni. Petrova víra v Ježíše byla pro starou církev základním kamenem, na němž je církev vybudována. Avšak v Římě se stále více mělo za to, že církev je vybudována na samotném Petrovi a že římský biskup je jeho právoplatným nástupcem. Avšak apoštol Pavel, který kdysi Petrovi odporoval, významně ztrácí na významu proti Petrovi, který teď znázorňuje všechny papežské požadavky. Trojitá papežská koruna, rybářský prsten, pontifikální roucho, papežské insignie. Tímto je ve svatopetrském domu vyzdobena Petrova socha. Z potomka galilejského rybáře se v průběhu století stal pán církve, který je nabízen urbi et orbi, městu a světu. Papež, zde Jan Pavel II., při konfesi nad Petrovým hrobem. Symbol absolutisticko-monarchistické církevní koncepce, obraz v prvním tisíciletí zcela neznámý. Teprve ve středověku pod Řehořem VII. Se na západě prosadil spolu s revolučně novým církevním uspořádáním. Celá církev je obrácena k papeži, který má plnou moc každému závazně interpretovat evangelium v učení i v praxi. Už není pouhým nástupcem Petrovým, nýbrž zástupcem Ježíše, dokonce samotného Boha. Takto je dokončena náboženská přeměna. Od kolegiálního ekumenického paradigmatu staré církve k čistě římskokatolickému paradigmatu středověku. Církev nové Imperium Romanum. Výrazem toho je propůjčení pália o svátku svatého Petra novým arcibiskupům z celého světa. Pálium je znamením arcibiskupského úřadu. Jen papež osobně je smí propůjčit
Jen tak smí arcibiskup vykonávat úřad metropolity. Od středověku je katolická církev centralizovanou a plně právní církví. Od té doby platí, že papeži náleží primát nad celou církví, což Východ odmítá. Duchovní moc je v zásadě nadřazena moci laické, což vedlo k velkému boji mezi papežem a císařem, papežem a moderním státem. Zákaz manželství je zákonem pro veškerý klérus, což církvi na západě způsobilo nespočetné problémy. Tak papež využívá své neomezené, zákonodárné, výkonné a soudcovské moci fakticky nad všemi věřícími a nad celou církví. Na druhém vatikánském koncilu, který se konal tady v bazilice svatého Petra, jsme se pokoušeli znovu obnovit papežským absolutismem rozlomenou jednotu Kristovy církve a podpořit původní raně církevní kolegialitu biskupů. Úspěchy však byly skromné. Sice se teď zástupci východní ortodoxie účastní papežské liturgie, ale bez účasti u stolu Páně. Protože dodnes je římský mocenský nárok největší nevyřešenou otázkou mezi východní a západní církví. Ještě nikdy se o něm na žádném ekumenickém koncilu nediskutovalo. Budeme snad muset čekat na svolání třetího vatikánského koncilu? Sedm let jsem v tomto městě studoval a Řím jsem poznal tak říkajíc zevnitř. Při veškeré kritice papežství jsem stále přesvědčen, že duchovní služba celé církvy podle vzoru apoštola Petra má smysl, pokud je prováděna nezištně a v duchu evangelie. Také nelze popřít, že papežství má obrovské zásluhy na soudržnosti, jednotě a svobodě při nejmenším západních církví. A v porovnání se spíše volným církevním spojením východních církví se římský systém často projevil jako efektivnější. Dodnes může papež jako morální instance mluvit celému světu do svědomí. Mnozí katolíci kritizují římský mocenský nárok. To, že se římský systém stále více vyvíjel směrem od původního křesťanského poselství a církevního řádu. Od středověku jsou negativa zřejmá. Zaměření na autoritativně bezchybné chování v dogmatu a morálce, na poroučení laikům, duchovenstvu, východní církvi až do nejzazších maličkostí, poukazuje se vůbec na celý skamenělý absolutistický systém moci, který se více orientuje na římského císaře než na Petra, skromného rybáře z Galileje. Tyto stížnosti jsou již starší než 500 let. Tehdy vedly k světově historickému konfliktu mezi papežem a jedním mladým německým mnichem. Roku 1510 onen mnich pobýval zde, v augustiniánském klášteře Santa Maria del Popolo. Byl to Martin Luther. Za několik málo let vyvíjí Luther ve Wittenbergu nové reformátorské evangelické paradigma křesťanství. Program, který on sám mocně stělesňuje. Spor o odpustky je pouze impulzem. Spálení papežské exkomunikační buly je následkem. Lutherovi jde pouze o jedno, o návrat církve k evangeliu Ježíše Krista. Nově překládá písmo do němčiny
aby se tím jediný pán církve, jeho poselství a osud stali lidem opět srozumitelným. Tehdejší církevní tradice, zákony a autority byly nespočetné. Podle Lutera je základním kritériem křesťanství pouze písmo. Bez počtu bylo svatých a úředních prostředníků před Bohem, Luther uznává jako prostředníka pouze Krista ukřižovaného. Nespočet nařízených náboženských předpisů pro věřící za účelem dosažení spásy duše. Podle Luthera platí Pavlovo učení, člověk bude ospravedlněn nikoli díky činům, nýbrž díky jediné věci, která je mu darována, díky víře. Z celkového pohledu jde o novou svobodu křesťana. Tak se rychle etabluje nová forma křesťanství proti silnému odporu Říma. Cenou za to je, že dochází k druhému velkému církevnímu rozkolu, nyní na západě, mezi severem a jihem. Světový historický proces s důsledkem na celém světě. Jižní Amerika bude katolická a Severní Amerika protestantská. Nabízí se nová podoba církve. V popředí již není středověká hierarchie, nýbrž společenství věřících se stává farářem, obec, která se společně modlí a zpívá. Wir wollen zusammen Psalm 27 im Wechsel beten. Pán je mé světlo a má spása. Koho bych se měl bát? Pán je mé životní útočiště. Před kým bych se měl třást? Církevní píseň v Německu výrazně přispěla k popularitě reformace. A poselství o svobodě křesťana má i mladým poskytnout oporu v moderním životě. Toto slovo je z Pavlova listu Galaťanům, kapitola 5, verš 1. Kristus nás osvobodil ke svobodě. Stůjte v ní pevně a nenechte se znovu spoutat tím otrockým chomoutem. Od Luterových dob je zaveden obřad konfirmace posílení ve víře. Mladé křesťanky a křesťané mají být přijati do plnohodnotného společenství. Všichni dostanou na cestu posilu slovo z Bible. Poté, co složí vyznání víry, stanou se z nich při modlitbě spolu s vkládáním ruky na hlavu dospělí členové společenství se všemi právy a povinnostmi. Teprve nyní smějí být připuštěni ke slavení večeře Páně. Samozřejmě, že každý evangelický farář se ptá, kolik z těchto nyní dospělých křesťanů se bude také do budoucna aktivně účastnit bohoslužeb a slavení večeře Páně. To je bolestné místo evangelických církví od samého počátku. Protože už za Luterových časů docházelo v reformačním táboře kvůli večeři Páně k prvním velkým roztržkám. Vedle luteranismu odmítá obrazy a mnoho jiného také radikální reformované křesťanství Zwingliho a Kalvína, který rozšíří protestantismus ze Ženevy do celého světa a učiní ho v skutku světovým. Ať už luteránské, reformované, anglikánské nebo volně církevní, všechny reformační církve umožňují laikům to, co jim bylo Římem až po druhý vatikánský koncil odpíráno, přijímání z kalicha. Martin Luther měl v zásadě pravdu.
Hříšný člověk je před Bohem ospravedlněn jedině díky Boží milosti, na základě opravdové víry a nikoli na základě jeho vlastních pobožných výkonů. Již před 40 lety jsem napsal doktorskou práci, která stanoví základní konsens mezi těmito dvěma učeními a která se tehdy setkala se souhlasem tehdy možná nejvýznamnějšího protestantského teologa našeho století, Karla Bartha. Ale až dnes máme společné prohlášení k nauce o ospravedlnění, které bylo uveřejněno Římem a Luteránským světovým svazem a které označuje kdysi protichůdné výklady jako překonané. Samozřejmě, že toto by mělo mít za následek uznání evangelických církví jako církve Ježíše Krista a uznání jejich úřadů a opětovné vytvoření společenství kolem stolu Páně. Doufám, že se toho ještě dožijí. Neboť doba konfesionalismu už je pryč. Katolická církev od druhého vatikánského koncilu uskutečnila celou řadu požadavků Martina Lutera. Vysoké ocenění Bible, mateřskou řeč při bohoslužbě, účast laiků, decentralizace. Avšak k vyřešení otázky zákona o celibátu by potřebovala ještě více evangelické koncentrace, orientaci na prapůvodní křesťanské poselství. Na druhé straně by evangelická církev potřebovala více katolické šíře, příliš mnoho provincialismu, stále větší tříštění na sekty, místo jednoho papeže mnoho menších papežů. Dnes přece musíme uznat, že největší výzvou pro obě církve bylo teprve osvícení a moderna, ke které došlo o 200 let později a která nevznikla ve Wittenbergu, ale ani v Římě. Vznikla ve Francii, Anglii, Holandsku a především ve Spojených státech. Personifikovaná svoboda, kterou Spojeným státům před dobrými 100 lety věnovala Francie. Vzpomínka na společnou válku za nezávislost a na všechno to, za co francouzská revoluce vděčí té americké. Pro nás dnes nejdůležitějším výsledkem těchto revolucí je prohlášení lidských práv, označovaná tehdejšími papeži jako zatracení hodná filozofie. Svoboda svědomí, vyjadřování, náboženství, národní suverenita, svobodné volby, dělba moci, právo na vlastnictví. Církve nadále setrvávají ve své středověké nebo reformátorské gotice. Klíčové slovo středověku bylo papež a církev, klíčové slovo reformace bylo boží slovo. Avšak patrony moderny jsou slova rozum, pokrok, národ. Tak se revoluce moderní filozofie přírodních věd, technologie a průmyslu změnila v demokratickou revoluci státu a společnosti. Čím šířeji se geograficky, kulturně a duševně rozpínal světový horizont, tím více se ukazovala relativita evropského křesťanství. Ovšem čím dál moderna postupovala, tím více prokazovala i svou relativitu. Moderní víra v pokrok a rozum dnes mnoha lidem připadá pochybná. Zde na newyorském Wall Streetu to je možná zřejmější než kdekoliv jinde. Stále více lidí dnes užívá moderní svobody a blahobytu, ale stále více lidí postrádá tomu odpovídající pokrok ve věcech morálky a etosu. Stále více lidí se považuje za spoutané globálně operujícím finančním a obchodním systémem. Ale stále více lidí požaduje lepší rozdělovací spravedlnost a péči o ty, kteří jsou globalizací znevýhodněni.
Stále více lidí se dělí o plody vysoce efektivní velkotechnologie. Ale stále více lidí si přeje, aby ji kontrolovala stejná míra duchovní energie, místo racionalizace si spíš přejí humanizaci. Stále více lidí, kromě Evropy a Severní Ameriky, souhlasí s pomalu se prosazující demokracií, ale stále více lidí nevidí žádný mír, žádný nový světový řád. Stále vyšší věže až do nebe a stále méně nebe na zemi. Před často kritizovanou a ještě častěji ignorovanou Světovou organizací spojených národů stojí v novém tisíciletí obrovské úkoly. Razantní globalizace ekonomiky a technologie potřebuje globální řízení globální politikou. Globální politika však musí být založena na základech globálního etosu, který mohou sdílet a žít lidé všech kultur, náboženství, věřící i nevěřící. Jsou lidé, kteří věří, že střed kultur, tedy muslimské a západní, je nevyhnutelný. Takovýto pohled je však povrchní a přehlíží všechno to, co mají tyto kultury společné. Každopádně se musí lidstvo velmi snažit, pokud chce takovémuto střetu zabránit. Od 80. let agituji za program Žádný světový mír bez náboženského smíru. A roku 1992 jsem mohl zde v Centru spojených národů k této tématice hovořit a setkal jsem se se souhlasem. Protože právě tady je jasné, že náboženství v sobě nesou enormní konfliktní potenciál, který je mnohými věřícími i nevěřícími zneužíván. Ale náboženství v sobě mají také nemálo mírotvorného potenciálu, což se právě tak prokázalo. Protože to byli právě nábožně motivovaní muži a ženy, kteří se bez násilí a krveprolití zasadili o změny, radikální změny ve svých zemích. V Polsku, ve východním Německu, v Jižní Africe, ve Střední a Jižní Americe a na Filipínách. Z toho vyplývá, že střetu kultur a náboženství musí být zabráněno. A také může být zabráněno, pokud se dost lidí, mužů a žen, především politiků a náboženských vůdců, o to zasadí. A to je moje realistická vize naděje. Lidstvo nepřežije bez míru mezi národy. Ale není míru mezi národy bez míru mezi náboženstvími. A není míru mezi náboženstvími bez dialogu mezi náboženstvími. Ne, my jsme se nevzdali naděje. Národy země se nesmí vzdát naděje už kvůli dětem, kvůli budoucí generaci. A právě naše děti, které budou sami jednou vytvářet budoucnost, by mohly potřebovat to, co před 2000 let hlásal a žil Ježíš Nazarecký. Toleranci, porozumění, dobro, ochotu pomáhat, dělit se, odpouštět. Lásku. Náš svět je ohrožen zevnitř. Mohl by se rozpadnout. Ale může se také zase uzdravit, být mírovější, ličtější. Místem, kde lidé namísto vzájemného ohrožování a bojování se navzájem respektují, tolerují a vzájemně komunikují. Pro národy, skupiny i jednotlivce je nyní aktuálnější než kdy dřív zlaté pravidlo, které Ježíš pozitivně formuloval. Co chceš, aby ti činili druzí, to také ty čiň ostatním. Základní orientace pro celou cestu života. Násilí je dnes problémem každé společnosti,
ale slovu velkého židovského proroka Izajáše ukovejte z mečů pluhy, dnes rozumí každý národ a každé náboženství. Již mladí lidé by se měli učit, že násilí nesmí být prostředkem k výměně názorů. Jen tak pomalu vznikne kultura bez násilí a s úctou před vším živým. Kultura partnerství muže a ženy. Kultura solidarity a spravedlnosti. Kultura tolerance a pravdivosti. Války jsou nehumánní. Válkám musí být za každou cenu zabráněno. Vždyť už Nazarecký řekl, blahoslavení jsou tvůrci pokoje, neboť oni budou nazváni božími dětmi. Na české verzi spolupracovali Pavel Soukup, Blanka Dobrá, Vladimír Kellner, Alena Hradcová, Tomáš Hensel, Jitka Vacková. Českou verzi vyrobil Film Export Home Video v roce 2008.